Hezký den z knihovny. Dnes bychom vás chtěli pozvat ve čtvrtek 9. září na přednášku pana doktora Marka Hermana. Asi ve třech vstupech bych vás chtěla postupně na tu přednášku pozvat. A přečtu vám vždy kousek z jeho nové knihy, která se jmenuje Jsi tam, brácho. Byl jsem včera na přednášce ve školce v Modřanech a rozplakala se mi tam jedna paní, když jsem mluvil o tom, jak je strašně důležité, aby malé dítě mělo nižnou a spolehlivou mámu, že potřebuje něhu, vůni a doteky a že je nenahraditelná. Paní zvedla opatrně ruku. Bojím se, ale zeptám se vás, a co děti z kojeňáku? Když vás tak poslouchám, mám strach, co s nima vlastně bude. A já odpovídám stejně jako vždycky. Mám pro vás dvě odpovědi, jednu přísnou a jednu vlídnou. Ta přísná je, že nemají žádnou šanci, jsou ztracené. Mezi lidma to zašumí, vždycky se to tak stane, chtěli by slyšet, že existuje nějaká naděje. Ale ona většinou bohužel neexistuje. V mozku prostě máme emoční systémy a když jsme malí, tak jsou otevřené a čekají, že dostanou ve správný čas něhu a pohlazení. Nejlépe od mámy, která umí do něhy doslova zabalit. A když je nedostanou, tak se ty systémy zavřou a zůstanou trvale a nevratně poškozené. Konec. Malá naděje je přece jenom v tom, že příroda se ráda jistí, a tak nám většinou dává ještě šanci na opravu. Takže například, co nenachytáte do jednoho roku, tak o to se můžete ještě pokusit v následujícím období. To znamená do roku a půl, do dvou, maximálně do tří let. Ale už nikdy tak dobře, jako při té první šanci. Už vám bude vždycky něco chybět. A ta vlídná odpověď? Ptala se paní a tekly jí přitom po tvářích slzy. Ta vlídná je, že existuje něco jako takzvaná imunita nebo odolnost. A to znamená, že některé děti se vyhrabou úplně z čehokoliv. I když je to už od narození všechno nastaveno proti nim a vlastně by to vůbec neměli zvládnout. Ale oni to dají. Ale je jich strašně málo. Zlomky procent, spíše promile, ale jsou. Po skončení přednášky za mnou ta paní přišla a řekla mi, že se ptala na sebe. A že musela plakat, když jsem popisoval, jak se malé děti, aby tu bolest a bezmoc přežili, musí odstřihnout od svých citů. A jak je potom celý život hledají, ale nemůžou je najít. Hledají sami sebe. Když jste popisoval, že ten člověk dospělosti leží vedle svého partnera a pro toho druhého to je, jako by tam nebyl. Víte, můj manžel se mě často ptá, jsi tady? Jsi u mě a já pláču, protože tam opravdu nejsem a chtěla bych tam být. Nevím ale, co mám dělat. Změní se to někdy? A já jsem před ní stál a věděl jsem, že jediné, co můžu udělat, je zpevnit ji a dát opatrnou naději. Že je poctivá a že je to dobré, že o tom vůbec takhle může mluvit, protože kdyby žádná naděje neexistovala, tak by jí to ani jako možnost nenapadlo. Ještě jí řeknu, že přesně vím, o čem mluví, dokonce naprosto přesně, ale víc nemůžu. Na druhé straně je ticho. Jsi tam, brácho? A Jirka vydechne a pak se pomalu přidává, že to je bohužel jasné a že nechápe, že když se to rodičům vysvětluje, že tomu nerozumí. Co je na tom pro Boha k nechápání? Když jsem mimino, tak je přece strašně důležité všechno poprvé. A já mu v tom skočím do řeči. Ne, že bych chtěl něco říct, ale vlastně jenom proto, že jsem rád, že tam na druhé straně teď je. To je jasné, to je jasné. To řešíme s holkama Montessori taky. A co? No, že to poprvé je strašně důležité. A prosíme mámy, aby si to pohlídali, protože právě to poprvé si zapisujeme hluboko do paměťových map.
první dotek, první vůně, první spínkání, první koupání, prostě poprvé. Ze strany tomu říkáme učení kladivem a kovadlinou. Jirka se směje a říká, to je dobrý, budu si vozit kladivo sebou v kufru, abych jim to mohl ve školce ukázat. A pokračuje. Ono to je tak, že když je dítě starší než jeden rok, tak se sice ještě může nechat dosytit něhou, to jo, ale mozek k tomu prožitku přidává už i řečová centra. A tím pádem to není tak silné jako beze slov. A pak je malou vteřinku potichu a to já už vím, že přijde nějaká věta, co se mi bude líbit. A ona fakt přichází, protože Jirka říká, ono to je totiž vždycky lepší něco prožít, než o tom žvanit. To je jasný, že jo? Jo, přesně tak. Najednou mi to sepne. A zase se mi otevřou horizonty a naskakuje mi jeden obraz za druhým, protože je to vlastně fakt jednoduché, jak facka. Že se v životě furt do nekonečna o něčem dohadujeme, kdo měl pravdu a kdo ji neměl a kdo co komu řekl. Slova, mluvení, jenom slova a mluvení. A přitom by stačilo přijít a svou milou ženu beze slov obejmout, protože ji mám rád. A v tom obětí si ona může přečíst, pojď sem. A přestaň už se na mě zlobit. Teď já přece vím, že jsem někdy na zabití. A nebo cokoliv, co bude chtít. Protože to je přece obejmutí. A to umí mluvit, i když se nic neřekne.